Čavilíku, vzpomněla jsem si na tebe s mrkvičkou. Hele, víš, jaký baštíme u nás? Já ji tady očistím, oškrábu a dám ji tady do mixéru. A zmizela. Pak k tomu mám tady ještě petržel, biocitron, biopomeranč, od každého jeden kus, kousek zázvoru a všechno to tady umixuju v mixéru na takovouhle kašičku, která mi pak neskutečně chutná a je hodně léčivá, takže já ji teďka zkouším dávat dětem, aby nebyli nemocní, aby se uzdravili. Čavilíku, vzpomněla jsem si na tebe s mrkvičkou. Hele, víš, jaký baštíme u nás? Já ji tady očistím, oškrábu a dám ji tady do mixéru. A zmizela. Pak k tomu mám tady ještě petržel, biocitron, biopomeranč, od každého jeden kus, kousek zázvoru a všechno to tady umixuju v mixéru na takovouhle kašičku, která mi pak neskutečně chutná a je hodně léčivá, takže já ji teďka zkouším dávat dětem, aby nebyli nemocní, aby se uzdravili. Čavilíku, vzpomněla jsem si na tebe s mrkvičkou. Hele, víš, jaký baštíme u nás? Já ji tady očistím, oškrábu a dám ji tady do mixéru. A zmizela. Pak k tomu mám tady ještě petržel, biocitron, biopomeranč, od každého jeden kus, kousek zázvoru a všechno to tady umixuju v mixéru na takovouhle kašičku, která mi pak neskutečně chutná a je hodně léčivá, takže já ji teďka zkouším dávat dětem, aby nebyli nemocní, aby se uzdravili.